Číselný obor 0 až 100, geometrie strana 15, cvičení 3. Přečteme si zadání. U některých obrazců můžeme narýsovat více o souměrnosti. Rozhodněte, zda u daných obrazců můžeme narýsovat více o souměrnosti. Správnou možnost označte křížkem. Osy souměrnosti zkuste. Narýsovat. Vezmu si pravítko a zkusím narýsovat osu souměrnosti u tohoto trojúhelníka. Takže takhle asi žádná osa souměrnosti nebude. Tak já to pravítko takhle nakloním, svislé. A tady už bych viděl. Tady, když narýsuji osu souměrnosti, tak tak mohu říct, že když tuto stranu překlopím na druhou, tak se mě obtiskne. Ale více o souměrnosti tady nevidím. Takže jenom jednu, ne, řešení. Ano, jenom ta jedna osa souměrnosti. Tak jedeme dál. Čtverec. Tak, osy souměrnosti. Já bych viděl osu souměrnosti zde, když to Překlopím ze zhora dolů. Potom mohu překlopit ještě zleva doprava nebo zprava doleva. Takhle. Tak, narovnám. Aha. No, a tady teda jde narýsovat víc o souměrnosti. Je to tak? Je to tak, ale počkejte. Mně ještě teďka něco napadlo. Oni by se tady dali, a já to vemu takhle od ruky, narýsovat ještě další osy souměrnosti. Co takhle? Když bychom to takhle přehli od rohu k rohu, tak se nám to taky obtiskne. A teď mě napadá že bychom to mohli přehnout i takto. Takže pozor, Matýsku, tady si nám možná neřekl všechny, možné, všechny možnosti. Já si myslím, že takhle by se to ještě dalo vyřešit. Tak, obdelník, pomohu si. Takže tady vidím osu souměrnosti takhle. Přehnu ze zhora dolů a nebo ještě, ještě, vidím osu souměrnosti takto, ale tady si musím dát pozor, abych byl uprostředka. Takhle ne, takhle to je dvě na čtyři, takhle, tři na tři. Tři políčka se musí obtisknout na tři políčka, takže pozor, abych byl na prostředku. Tak, narýsuji, no možná, že jsem to nenarysoval moc přesně. Tak, čili tady vidím, že se dají dvě osy, že je to více než jedna. Ano, takhle. No a co tam, takhle? N -n, takhle by to nešlo, protože tady ta strana by se přehnula sem a tady by se to neobtisklo. Takže tohle u obdelníka je to všechno. No, takže u obdelníka vidím dvě osy souměrnosti. Bez váno, ale i vy můžete sledovat věci kolem sebe a hledat, jestli ty, os, jestli ty předměty, nebo obrazce jsou souměrné jenom podle jedné osy a nebo třeba i podle os více